Chybí mi rodiče, někdo píše dopisy, ale já chci pryč. Musím utéct, moc času mi. V Plamnech zemřelo 24 lidí a další 3 byli popraveni a 1 byl umučen. Nepřijde ti třeba nespravedlivé, že Československo nebylo na tehdejší jednání ani přizváno? Dobře, je to krapet nefér, ale v dnešní moderní době díky NATO a OSN už by se tak... Nie wieder war einst ein Versprechen. Heute ist es eine vergessene Floskel. Aber das ist nicht unsere Zukunft. Noch nicht. Wir haben eine Wahl. Es ist ein stilles, langsames Verlieren und es tut ebenso weh. Ich hoffe, dass dieser Krieg bald ein Ende findet. Ich hoffe, du kommst heil zurück.